Takže vás zdravím tady u dnešních zprávách, přátelé. Já jsem si vybral tyto zprávy večerní, protože jsem se na vás tak těšil, že jsem si to chtěl udělat, toto videjko. Vysvědčení v době covidu. Došlo i na plesové šaty v obýváku, karneval i přípětek. Mnozí pedagogové se snažili, aby tenhle den byl v té starotlipní šedí nekonečného vysedání doma u online výuky, aspoň trochu jiný, výjimečný. Přátelé, určitě nás neskolí, škola jde furt online, takže jsme rádi, že tady můžeme udělat takovouhle tu onlineovku a vidíme, že se snaží ty pedagogové udělat pro ty to vysvědčení, což nemůžu ani tolik asi známkovat, si myslím já, teda osobně, když už tady říkám, tak osobně si myslím, že nevím, jak to budou hodnotit, ale myslím si, že budou si muset poradit asi zřejmě. Vakcína, turistika, Američané kvůli očkování cestují i za hranice vlastních států, to znamená zase cestujou a myslím si, že se musí nechat očkovat. Samozřejmě je to dobře, že se nechají očkovat. Myslím, že je to v pohodě. Unie se chystá nová pravidla. Chce zaklenout na výrobce vakcín, kteří nedodrželi závazky. No, tak to vypadá teda velmi, velmi zajímavé. Inspekce varuje před nebezpečným doplňkem stravy. Jedna dávka může zabít. Oh my god. Tady normálně naše inspekce varuje před nebezpečným doplňkem stravy. Oh. Takže doplněk stravy nás může zabít, přátelé. Nebezpečný doplněk obsahuje obsahuje 25krát více vitaminů. Oho, 25krát více vitaminů, přátelé, B17, než je běžné. Přátelé, já se omlouvám, že to takhle koktám, ale já vím, že jste nějakým stylem zvyklí na moje koktání. Samozřejmě budem se dál zaobírat sportem, takže za chvilku na sport neváhej a za chvilku uvidíš můj sport, takže za chvíli. Jsme tady na ten sport, přátelé, Ledecká půjde po pádu do sjezdu naplno, nic jí nelimituje, tvrdí její fyzioterapeut, takže známe fyzioterapeut jí pomohl, takže jde zase a jde ke svému sportu. Velmi zajímavý. Zemřela žena již k legendární výkonu. Pomohla do Německa dopingová mašinérie. Margarida Gumenmelová. Neznám, nemůžu potvrdit, ale vypadá to velmi, neumím to ani vyslovit, samozřejmě se omlouvám předem, ale já u těch sportů tak nejsem tak jako nezaostřen, takže já si myslím, že pro mě je to všechno takový jako ten sport je o ničem, ale o něčem, ale prostě jsem rád za to, že tady můžu prostě být mezi sportem. Němec jde přece jen do Sparty, do extra ligy se možná vrátí z Horna, končí v NHL. Přátelé, já si myslím, že o sportu je to všechno, jdeme na počasí. Tak jdeme na to naše počasíčko, který jsme si přáli. Praha oblačno, zataženo, máme 60%, což znamená, že je srážek 60, pravděpodobno srážek 60%, jsem chtěl říct v Praze. Přátelé, tady máme zataženo déšť v Plzeň, takže říkám, dneska jako opravdu bylo všude, pršelo. Karlovy Vary taky zataženo déšť, myslím, že máme Praha 0,
stupňů, dokonce pod nulou, což znamená, že je zima. 3 stupně máme v Plzni, v Karlových Varech máme 1 stupeň zataženo, České Budějovice taky 1 stupeň zataženo a deštivo, Jihlava to samý, oblačno, no, zataženo, teda srážek, omlouvám se. Nejvíc to má Ostrava a tato má oblačno. To mělo ale mínus 1 stupeň. Takže Zlín tady máme zataženo, přátelé. No, vy se tady každopádně můžete podívat na tuto mapku, kterou vám určitě dám do tohohle videa. Takže se mějte, užívejte zbytek večera a budu se těšit na další zprávy. Zatím čau.